Čau, čau lidi! Tak dneska bych vám rád popovídal o tom, co to znamená chlap v nejlepších letech. Víte, kdy jsem poznal, že už nejsem mladý? Když jsem si dřepl a moje kolena zatleskala. Dřív jsem se chlubil, kolik jsem vypil piv. Dneska se chlubím, že jsem spal 8 hodin v kuse a kámoši místo jdeme pařit. Píšou, hele, nevíš o dobrým ortopedovi? Největší adrenalin týdne? Když si objednám něco z internetu, pak každých 5 minut kontroluju, jestli už to náhodou nedorazilo. Přitom vím, že to přijde až ve středu. Dospělost? Tak ta je zvláštní. Jdu do garáže pro šroubovák a za 10 minut stojím ve sklepě. Nevím proč. Nevím, jak jsem se tam dostal. Ale už jsem tam. A víte, co je největší podvod? Jako kluk jsem si říkal, až budu velký, budu si kupovat, co budu chtít. Jo. A teď stojím v obchodě 5 minut a přemýšlím, jestli si můžu dovolit připlatit 12 korun za lepší šunku. A nejlepší je, když mě něco bolí. Ráno vstanu a záda se rozhodnou, že dneska nebudou spolupracovat. A ani jsem nic nedělal, já jsem se jenom vyspal. Takže jestli mě někdo hledá, budu doma, sedět opatrně, pomalu vstávat a nadávat na ceny másla. A hrom jako správnej chlap. Tak čau, čau, váš mládek.